Takže ahoj přátelé, já vás vítám u hry Cutline Crops a dneska, jak můžete vidět, máme dvě soupravy, které už jedou směr siláže, takže dneska si užijeme snad nějakou tu akci. Jinak já dneska budu jezdit tady s Warriorem, který má opravdu nový facelift, takže uvidíte sami, opravdu hodně povedená práce. A je to vlastně ten stejný člověk, který dělal už ty mody, které jste viděli, které se vám už v minulosti ukazoval, takže opět precizní povedená práce a palec nahoru. Tak a tady můžete vidět po levé straně, že vlastně řezačka jakoby nedosekává. Ale ono to tak nějak nevadí úplně, přece jenom ty pomocníci, to je jasný, to nebude nikdy na 100%, takže já potom, až to doděláme tady to celý pole, tak si tu řezačku převezmu a normálně to dosekám, tak aby mně se to líbilo, aby tady nebylo nic, protože bojuju o každou korunu, takže vždycky se hodí něco navíc, že jo? A hlavně to nesnáším, když to takhle je. Chci, aby to bylo opravdu posekaný všechno. Takže tak. Jinak si taky můžete všimnout, že okolo té řezačky je takový žlutý kruh. A nad tím kruhem je další žlutá nějaká kravina. A musím říct, že mně se to absolutně nelíbí. A někdy to tam máte a někdy to tam zase naopak není. Vůbec nechápu, jako z jakého důvodu to tam je. A mně se to ale fakt jakoby nelíbí, protože když budu chtít dělat nějaký video jako a užít si to, tak takováhle kravina vznášející se na tou řezačkou je opravdu hnusná a té hře to moc jakoby nepomáhá, si myslím teda jako. Fakt to není prostě dobrý tohleto. Nevím, co to je, nevím, jestli se to dá někde vypnout jakoby ve hře. To jsem ještě jakoby neštudoval, ale vůbec se mi to nelíbí jako. Tak, tady můžete vidět, že už výjíždím, akorát to musíme zavřít, to už jsem měl udělat dávno. Tak, dobrý, no a my jedeme do přístavu. Tam jsem se nakonec rozhodl, že vlastně tyhle ty siláže, že to prostě prodám. Protože ty kukuřice mám celkem dost, takže nepotřebuji za toho mít opravdu hodně na té jámě nebo takhle, ale hlavně potřebuji vydělat nějaké ty peníze, takže my jedeme tedy směr prostě přístav a uvidíme, kolik budeme mít za tu jednu fůru, no a kolik hlavně vyděláme peněz potom celkově, takže necháme se překvapit. Tak a tady už jsme v přístavu a vysejpáme, no a uvidíme, kolik pak vyděláme peněz, takže budeme to sledovat. Tak ještě moment, no, takže jsme vydělali tuším 3200 na jedné fůře. Já si myslím, že to není špatný, protože to jsem měl tehda skoro za celý pole. Hele, kolega, zdarec. No, tak to jsem celkem mile překvapen. A jsem tedy zvědavej, kolik vyděláme za celé pole. To bychom mohli dát, ne? Kolem těch 10 000, tuším, tak nějak. No, tak to jsem opravdu hodně pozitivně naladěnej teda. Tady je opravdu strašně moc znát, jak se o to pole prostě staráte, jo. To s tím prostě jsou ty výnosy nahoru, dolů, to prostě fakt na tom strašně moc záleží, jak se k tomu polichováte, s jakou technikou tam prostě přijedete, jo, to je, prostě můžete mít stopy prostě hlubší a tak, jo, to je prostě jako fakt prostě pecka, člověk musí u toho jakoby i přemýšlet, samozřejmě, to jsem to řekl tak blbě, ale je to pravda, no.
Jinak mě tam někdo z vás psal, že má problémy s těma pomocníkama, že prostě neví, jak to má nastavit na ty úkoly a jak to vyplnit, aby prostě pomáhali tak, jako vidíte třeba teďka mě, že mě pomáhají. Takže pokud má někdo problémy s těma pomocníkama a hlavně s těma úkolama, tak není problém, klidně napište, jaký máte problém a tak, a já vám to potom klidně udělám nějaký návod, abyste to přesně viděli, jak to nastavit a tak. V tom fakt není žádný problém. Takže já mám plnou vlečku a mířím tak k přístavu, kde už se opět těším na nějaké ty finance. Hnedka to člověka lépe baví, když ví, že za to dostane slušně zaplaceno. Třeba jsem to měl opravdu předtím špatně nastavené ty finance. No, nikdy nevíme. Tak, máme opět opravdu skvělé peníze jsme dostali za naši dobře vykonanou práci. Takže to je paráda. A jedu tedy zpátky směr pole číslo 20. Hele, a zrovna akorát potkáme kolegu, takže to je velká paráda. Tak nazdar. Paráda. Si asi určitě říkáte, že jsem tam měl dát třeba 3 vlečky, 3 soupravy, ale věřte, já jsem takhle spokojený, takhle jsem to tak nějak zkoušel a je to tak nějak nejlepší. A zase nechci jako zbytečně tady mít 3 soupravy na tak malém poli, je to úplně zbytečný. Takže jako chtěl jsem jezdit jenom s Warriorem a tady s HV50 s vlekem, ale takhle je to úplně optimální prostě, takže fakt spokojenost a opravdu by nemělo smysl tam dávat těch strojů hodně na malý pole, to je opravdu špatný. Jo, kdyby bylo třeba někde 5 hektarů to velký pole, tak určitě, ale tady určitě ne. Tak a tady už máme záběry přímo z dronu, z Phantoma 5. Takže můžete vidět, že prostě paráda a vidíme ty stopy hlavně v poli, po pneumatikách. Jo, je to prostě pecka. Bohužel někdy to vykreslování není takový, nebo alespoň u mě, protože nemám takový prostě počítač silný, aby prostě to ukázalo ty detaily a tak. Tady se můžete podívat na pneumatiku. No, je to prostě paráda, to zašpinění a tak, to je prostě pecka. Jinak zkoušel jsem tady si hrát trochu se zvukem motoru a tak celkově. Mělo by to být lepší, ale pořád to není to, co bych nějak očekával od této hry. Doufám, že ještě na tom zamakají, nebo jedině, že by byl problém zas na mojí straně, ale to si úplně tak nemyslím. Čekal bych ty motory trochu takový mohutnější. Někdy mi to přijde, že se to trochu jako ztrácí. A v nějakých otáčkách je to takový prostě divný, jo. No uvidíme, no, třeba to trochu nějak se s tím pohrajou a bude to mnohem lepší, takže uvidíme a necháme se překvapit. Tak a já už jsem tady v přístavu, takže kolik to hodí teďka, to jsem teda zvědavej. No, zas to hodilo přes 3000, tak to je úplně krásný. Tak jako klobouk dolů, koukám, tady už to píše kompleté. No já doufám hlavně, že si nemyslí, že to pole už mají hotový, to si rozhodně nemyslím. Hodně často se právě stává, že vám to pole jakoby nedosekají a nechají tam opravdu takové zbytky, jakoby trapné. Takže doufám, že to není to, co si myslím. A nakonec si to ještě bude muset dodělat sami. To jako asi si myslím, že tak nějak bude. No, vypadá to tak. Ten tady kolega tady čeká, takže to nevěstí nic dobrého. No, tak to jsem zvědavej teda. Já tedy jedu k řezačce a přesvědčíme se tak. Vypadá to zatím, tady je všechno OK. No a mám pravdu, no, je tady takovej trapný zbytek, ale oni si už prostě myslejí, že už mají hotovo. Takže já jdu tedy zpátky do řezačky a udělám si to sám.
Takže takhle si to tady postavím. No, to by bylo asi v pohodě. A tenhle ten kousek si takhle krásně doseknu sám. Takhle jsem si to vždycky dělal ze začátku, když jsem fakt neuměl to nastavovat ty úkoly a bylo to strašně moc dlouhý. Tak jo. Tak, tady to jsem taky odvez sám, protože to už potom ty pomocníci nefungují. Nevím, jak je to možný, ale je to tak. Ale to je jedno, tady už můžete vidět ty stopy v poli po těch pneumatikách. Jo, jo, je to prostě paráda. Tak jo, to by bylo pro dnešní video opravdu všechno. Já doufám, že vás to bavilo. A akorát jsem nezmínil jednu věc, že vydělali jsme vlastně kolem 12 000. To si myslím, že vůbec není špatný, jako. Takže fakt mega. Tak jo, to by bylo opravdu pro dnešní video všechno. Takže pokud se ti video líbí, hoď tam like nebo odběr. A zase někdy u Cutlen Crops. Ahoj.